Vítejte ve společnosti Machala, společnosti s více jak 20letou tradicí, která se orientuje na produkty pro zdravý spánek a zdravý životní styl. Jedná se o českou firmu s více než 300 zaměstnanci a vlastní výrobou. Společnost má jediného vlastníka a působí na území České republiky, Polska, Slovenska, Maďarska a Slovinska. Nosnou divizí společnosti je přímý prodej formou home party. Dovolte mi, abych vás nyní pozval na prohlídku centrály společnosti Machala Group SE. Začínáme vstupní halou s recepcí. Právě se nacházíme v kanceláři generálního ředitele. Jedná se o strategický mozek společnosti Machala a právě odtud je řízen celý koncern Machala Group SE. Dovolte mi, abych vám představil moderní call centrum společnosti Machala se špičkovou technologií. Každý měsíc je zde realizováno více než 130 000 hovorů, a to prostřednictvím profesionálně vyškolených operátorů. Zde dochází k prvnímu kontaktu se zákazníkem. Dobrý den, Jiří Valkácová, společnost Machala. A následně k domluvení termínu schůzky. Nabídla bych vám volný termín za týden, je to pondělí 5. Vám by vyhovovalo v 16 nebo v 19 hodin. Vzhledem k dlouholetému působení v přímém prodeji má společnost Machala nespočet spokojených zákazníků. Na základě jejich podnětů bylo vytvořeno telemarketingové oddělení, které uspokojuje kmenové zákazníky aktuálními nabídkami. A chci se zeptat tedy, jak jste s ním spokojená, jak vám vyhovuje. Úspěšná práce call centra se promění ve zrealizovanou schůzku se zákazníkem v teple jeho domova, kde společnost Machala poskytne bezplatný poradenský servis o zdravém spánku a k tomu vám navíc předá hodnotný dárek a v případě zájmu představí produkty a služby pro zdravý životní styl. Ročně takto společnost Machala osloví více než 25 000 domácností. Kvalitní zákaznický servis je jednou ze služeb společnosti Machala a zahrnuje nejen dodání ve smluvený den a hodinu, ale i kompletní montáž zakoupených výrobků. To vše zajistí pracovníci zákaznického servisu. V centrále společnosti Machala se nacházejí i další oddělení, která jsou nezbytná pro chod firmy. Za zmínku určitě stojí marketingové, ekonomické, IT, zásobování, personální a také oddělení pro správu webových stránek. Aby společnost Machala mohla zajistit včasné dodání zboží mnoha nedočkavým zákazníkům, musí mít důmyslně propracovaný zásobovací systém. Představujeme prostory logistického centra společnosti Machala, centra pro příjem a expedici zboží. V hlavním školícím centru společnosti Machala právě probíhá speciální setkání obchodních zástupců. Nebudeme rušit, jenom lehce nahlédneme. Porady a jednání pro menší počet zúčastněných je možné uspořádat v dalších k tomu způsobených prostorách. Pojďme se podívat. Společnost Machala má několik na sobě nezávislých divizí a aktivit a stěžejní z nich je velkoobchodní činnost, která je řízena z této kanceláře. A co společnost Machala a její produktové řady? Vítejte v showroomu značky Tempur, světové jedničky na trhu s matracemi. Společnost Machala má pro tuto značku výhradní zastoupení, a to pro Českou republiku, Slovensko a Maďarsko. Tohle byste si měli určitě vyzkoušet. Mimochodem je to velký zážitek. V roce 2009 se stala společnost Machala vlastníkem největšího výrobce lůžkovin v České republice, společnosti Klinmam. Společnost Klinmam se tak stala důležitou součástí koncernu Machala Group SE.
Klíč k prosperitě spatřuje společnost Machala v trvalém rozvoji a spoléhá především na odbornost a profesionalitu svých zaměstnanců a obchodních zástupců. Proto se společnost Machala snaží vytvořit kulturu pracovních podmínek v podobě nadstandardního pracovního prostředí, stravování v prostorách firmy, možnosti přespání ve firemních apartmánech a v neposlední řadě je to benefit v podobě teambuildingu a ostatních firemních akcí. Letitým partnerem společnosti Machala je fotbalový klub osobností Amfora. Řada jeho členů, v čele s Jiřinou Bohdalovou, patří mezi spokojené zákazníky společnosti Machala. Doufám, že se vám prohlídka centrály společnosti Machala Group SE líbila a věřím, že stejně příjemné bude i setkání s produkty a službami, které tato společnost nabízí.